No, my jsme konečně na konci našeho peep show. Tady Turia. Je! Upadly mi oči. Děkuju. Je! Je! Tak, ten tomu dal teda ten Freund, co to zase vypálil za... Je! Tudy neprolezu. Jo, dobrý. Ještě musím najít sprchovej kout a... Já myslím, že pro dnešek dobrý, končíme. Mějte se moc... Ježíš, já zas nenahmatám... Kohoutek ani mejdlo. Prejte, dočasná slepota z chlastu. Mějte se...